Buďte pozdravní, dámy a pánové, již teda u dalšího videjka. Tentokrát to bude zase takové do splňování mých neduhů, řekněme to prostě, co vám dlužím. A to je samozřejmě další česká klasika jménem Vietcong. Mafii teďka máme rozehranou. Samozřejmě chci dokončit to určitě, že jo. Ale tak trošku jsem chtěl i nahrát první část Vietconga. Ale netka chci upozornit, že jakoby Vietcong nebude tak často, protože jsem měl na to chuť a jako bych chtěl jsem se jim tak jako načnout, ale ne, že bych vycházel pravidelně, jo, to ne, protože primárně chci prostě hlavně dělat, donahrávat, že jo, Crysis první a Mafii první a Doorways, že jo, to chci prostě dodělat co nejdřív, že jo, až pak jako, ale ten Vietcong, že prostě bude takhle probíhat, jako tak třeba, že ho prostě třeba, nevím, jednou týdně ho možná vydám, možná ani ne, jo, uvidíme, jo. Každopádně ještě, než začneme hrát, tak chci teda položit takovou otázku, jestli mám chodit se stopařem. Jako nejradši bych vám ukázal všechno, ale zase na druhou stranu, já jsem prostě Vietconga dohrál milionkrát, jo. A nechci to úplně zdržovat prostě, no, protože prostě vím, kam mám jít, takže nevím, jestli mám s tím nutem nutně chodit. Ale myslím si, že asi nebude potřeba, ne? Napiš mi určitě do komentářů, protože mě to fakt záleží. Vědět váš názor, abych to pak jako prostě třeba nezrychloval zbytečně, když bych mohl si v chvíli užívat to chození, ale jako mě to nikdy nebavilo. Já jsem to teda dělal, když jsem jako nevěděl kam jít, že jo, a tak to je strašně dlouho, když jsem hrál to jako malý cap, že jo, jinak v té době si to prostě vždycky běžím sám, protože vím co a kde je, že jo, takže takhle. No, zase jsem takový kratičkej příběh. Ještě teda chtěl bych říct, že to chci dát na Vietnam, to chci zahrát celý, kompletní průběh na Vietnam, protože si tak trošku troufám říct, že jsem v tom jako fakt. No, bude to zní teďka trošku jako zvyšovaněk, nebo prostě tak jako to, jo, že si až moc věřím. Ale myslím si, že bych to mohl zandat slušně, i když Vietnam samozřejmě jak kdo ví, tak to znamená samozřejmě o dost přesnější mušku jejich na velkou vzdálenost třeba, jo, i z vody střílet a takhle. Taky samozřejmě, že životy, že jo, když máte ubráno, tak už se vám vlastně nedokážou naplnit celé, že jo, jakoby zpátky, což vlastně bylo už i u normální obtížnosti, takže jakoby to není žádná novinka. Ale bude to ještě těžší a samozřejmě i více nepřátel, jo, takže já si úplně přesně nejsem jistý, kdy bylo to, jo, rozpoložení, protože jsem nikdy Vietnam, myslím, že nehrál, nebo minimálně jsem ho nedokázal, takhle to můžu říct. Těžkou jsem, myslím, že i dohrál, ale na Vietnam ne, takže to bude taková zároveň i výzva pro mě, protože ten Vietnam bude fakt náročný a nejsem si jistý, jestli ta dokonce není, jako to je v tom, jako to je v multiplayeru, že vám zmizí prostě celý ukazátor, že jo, ať už je to návrhu životu a takhle, tak to bude celkem zajímavý, ale půjde to půjde, já si myslím, že to bude v pohodě. No, dáme to teda na ten Vietnam a já už to takhle pustím do toho a trošku něco zkusím tomu říct, takže pro mě Vietcong je nejlepší, prostě největší klasika, řekněme, a nejenom v českých her, prostě celkově, protože u Vietcongu jsem strávil strašně moc, vlastně dokonce i můj kanál, vlastně tenkrát 2014 až 15, možná i 16, na to byl hodně postavený na Vietcongu, že jo, právě multiplayer s kámošem a i sám a takhle. A já jsem vždycky toho Vietconga chtěl nahrát prostě, ale stejně jako Mafie, pak prostě buď mi to mělo nějaký problém, že jsem dřív neznal VC Starter, tak jsem se k tomu prostě takhle nedostal. A nebo pak prostě jsem si říkal, a kurva, teď jsem to posral, protože pak se z ničeho nic objevil, že jo, Peťan to začal nahrávat, nahrával to, nevím, si znáte, Jesse Underdog, že jo, jeho český kanál, a pak vlastně i Flygan, i ten, i k Agrelu se do toho ponořil, jak jsem si říkal, a to Vietcongu už bylo hodně, no, takže jsem to posral, kdybych to nahrál fakt, jak jsem chtěl, tak jsem mohl být jakoby první, řekněme, z té nové vlny, i když samozřejmě to pak nahrávali to, že jo, i jináčí lidi to jako neříkám, no takhle teď ty, když říkám ve hvězdy, vy jako vyzdvihnu, víte jak. No takže takhle, znám to z dětství, vždycky jsem to hrál strašně moc rád, nevím, už neřeknu, asi nedokážu říct třeba rok, a to je no, teď si to posekneme. Jmenuji se Steve R. Hawkins, zpravodajský seržant. Když jsem se poprvé dostal do Vietnamu, uvázel jsem v týlu na 3 nudné týdny. Sloužil jsem jako instruktor pro vietnamské speciální jednotky v Natrangu. Nebyla to špatná služba, ale byla děsně nudná. No, teď už je to za mnou a já jsem na cestě do Nujpeku, tábora nahoře v centrální Vysočině, kde mám šanci zažít nějakou akci. Konečně. Ano, kopírovaná hudba od Johnnyho Hendrixe, teda Jimiho Hendrixe. Jakže si to říkal, že se jmenuješ? Hornster? Přesně tak. CJ Hornster, zbraňovej specialista. Tohle je poprvé, co letíš na Nujpek? Jo, mám v jednotce nahradit zabitýho zpravodajskýho seržanta. Jo, Douglas, chudák, měl pech. Prej to dostal na noční akci. Jo, byl jsem s ním na nočním přepadu.
Šli jsme po nějakých vietkongských výběrčích daní. Banda místních Kongů, která krádla rejži z jedné vesnice. Vesničani nám dali echo, tak jsme tam jednu noc zaskočili a připadli rákosníky těsně předtím, než vlezli do vesnice. Já, Douglas a pár horalů. Byli tak překvapení, že neměli ani čas pustit si do textilu. Jak jsme odpálili všechny klajmory, leželi tam totálně na kusy. Ale když jsme chtěli zkontrolovat těla, vyběhla na nás další parta. Na chvilku to bylo dost drsný. Pak zdrhli. Ale Douglas měl fakt pech. Občas se to hold posere. Aspoň to měl rychle. Kulka z AKčka ho trefila přímo do hlavy. Bylo po něm dřív, než sebou se k vozem, kámo. Jo, chudá. Hej, tábor Nujpek je přímo před náma, tak se připravte. Nechceme tu sedět na zadku o nic díl, než fakt musíme. Tak a jsem tady. Můj novej domov. Dej na sebe bacha, kámo. A řekni těm hajzlům v týlu, ať zvednou prdele a přijedou někdy sem zasloužit si svůj žolt. Jasně, užij si to, kámo, a drž prdel u země. Hej, kámo, starý dobrý CJ je zpátky. Rád tě vidím. A kdo je tamhle ten novej týpek? To je Hawkins, náš novej zpravodajský seržant. Právě ho sem převeleli. Ahoj, já jsem Defort, radista. Kapitán s tebou chce mluvit. Měl by být v takticko-operačním bunkru. To je ten s americkou vlajkou. Tak co, CJ, jak bylo v Saigonu? Zase si vyváděl jako obvykle? No, neuvěříš, co se mi stalo tentokrát. Já už vím, že když jde o tebe, je všechno možný, CJ. No tak, vysyp to, co se stalo? Byl jsem v tom baru, který jsme vyvílili, když jsme se posledně porvali s těma mariňákama. To si pamatuju až moc dobře. A co se stalo pak? Potkal jsem ji zase. Nekecej. No tak jsem s tím. Ty jsi... Jo. No, dala kupačky tomu majorovi, co s ním chodila. Říkala, že chce opravdovýho chlapa. A ten opravdový chlap si byl ty. Takže si ukázal nějaký speciální pinty, co? Na to si vsaď. Byla jako vlk. Zničil se mi tak, že už nikdy žádný jiný chlap neuspokojí. Hej, Deforte, mohl bych tě naučit pár věcí ohledně balení bab. To bys mohl, ale nejdřív jdi za doktorem, protože jsi určitě něco přivez sebou. A na ženský zapomeň, kámo. Nejdřív se musíme dostat z téhle díry. Teda, pokud mě nechceš naučit, jak zbalit vodního bůvola. Tak jak to jde s našima montaňarskýma kámošema? Dej jim to čím dál líp. Bakali celý týden na střelnici a už je to docela fajn. Budu se je muset zkontrolovat. Hej, Hawkinsy, vypadá to, že už ses u nás ubytoval. Tak si vezmi bouchačku a pojď si trochu zastřílet. Udělali jsme si tady takovou improvizovanou střelnici. Tady cvičíme jednotky CIDG. Jsou to většinou místní montaňarové, horalové. Cvičíme v používání bouchaček, aby pak mohli Charlieho pořádně prohrat. Většinou jim dáváme karabiny, protože jsou docela malí. Ale jakmile je trochu procvičíme, jsou docela dobří. Chtějí se učit, jsou přátelští a hlavně jsou to tvrdí bojovníci. Zatímco se většina z nás plazí po břiše a žere prach, tyhle chlapíci stojí na špičkách a rozlížej se kolem, kde by našli nějaký cíl. To skvělý. Pát těsně odvážní vojáci. Hej, Mingu, neříkal jsem ti, že od boku se prostě nedá střílet přesně? Ano, já jsem si to prostě nemohl nechat odpustit, protože prostě... Když Defort, teda když Hornstr popise Defortu, že jak tam vošustil nějakou zase jít ženštinu, jo, tak to je prostě pěkný. Tak, ještě teď jdeme za doktorem. Nazdar, já jsem Crocker, Joe Crocker. Jsem Steve Hawkins, zpravodajský seržant. Právě jsem dorazil, pořád se ještě rozhlížím kolem. Rád tě poznávám, Hawkins. Škoda, že vás nedorazilo víc, při posledním útoku jsme ztratili 3 další chlapy. K sakru, jak se to stalo? Před týdnem Vietkongové zaútočili na základnu, nejdřív s minomety a pak naběhli na západní perimetr. Málem prorazili dovnitř. Co se stalo tomuhle chlápkovi? Tenhle CIDG ráno strčil nohu do boty a našel tam jedovatýho pavouka. A tak mu teď dávám proti. Nepanikař, nestává se to moc často. Hlavně si vždycky boty zkontroluj, než si je zkusíš nasadit, OK? Už s tebou mluvil kapitán? Dobrý, taky jsem si to nemohl nechat odpustit, protože prostě pokecat si s nima, proč ne, že jo, úvodní slova říci,
Každopádně taky jsem konečně chtěl říct si uvolný slávit. Teďka prostě teďka, když jsme přijeli, už jsme mohli slyšet dvě libové prostě písničky, že od Johnnyho Hendrixe a pak tady celý s tou písničku, tak je taky moc strašně rád Primi Riff. Nevím teďka od koho to přesně je, ale je to taky strašně dobrá písnička. Jdeme teď za Defortem, teda za Bronsonem. A ještě jsem chtěl říct teda samozřejmě nějaký jenom informace klasický, že jo. Je to teda od Pterodonu, jo, vy vývojáři. Ještě pak měli nějakou spolupráci s Illusion Softworks. Ale nejsem si jistý, jakoby nakolik jim pomáhali, jo, Illusion Softworks. Mě teďka se kem rozsekal, že jsem se díval na video od hry, že jo, od hry.cz. Právě když dělali retro, že jo, retro let's play na Vietcong. A takový chyb, co tam oni řekli, to prostě jsem nechápal, protože já jsem vždycky hry prostě bral jako profesionální, řekněme pořád, že jo, herní. A takový chyby, už jen v názvu, na napsaný Vietcong, a závodce 2004, přitom to je píčovra, protože 2004 vyšlo Data Disk Quiz Alpha, že jo, je to 2003. Je to samozřejmě maličkost, ale jakože celkem hlavní, no jakože celkem jako podstatná věc. Nemůže podle nich prostě engine, není Ptero engine, nýbrž LS3D, jo, takže na čem běžela Mafie, že jo, či Hidden Dangers, jo. Takže jako to chlapci trošku podělali a nemůže podle nich je Data Disk Purple Haze. Protože jak všichni víte, tak Purple Haze není datadisk, ale je to vlastně kompilace, něco jako my máme za tu edici, tak oni mají to samé, akorát to bylo určené pro Xbox a PlayStation 2. A bylo to vlastně zkrácené a tak nějak všelijak prostě osekané, že jo. Nebylo to ani vlastně od Pterodonu, bylo to vlastně od nějakých Indie Glow, ne, to si zaspletu asi s Fist, bravo. No to je jedno, prostě bylo to od jiných týpků a takhle, takže datadisk rozhodně ne. Ale dobrý, jdem se dej pokecat s Bronsonem konečně. No tak, co je s tebou zasraná mašino? Takhle mě vítáš? Dáš si prdel? Nazdar, já jsem Bronson, specialista na demolice. Ty seš asi ten novej, co? Jo, Steve Hawkins, rád tě poznávám. Co to děláš? Se snažím opravit tady tu starou potvoru. Tenhle jeep už toho má sakra dost odježděnýho. A teď se podělal. Tak se ho snažím poskládat zase dokupy, ať může jezdit dál. Už jsi mluvil s kapitánem? Jasný. Tak pokud dobrý, už tam konečně jdeme. Je to takový úvod, já se omlouvám, že to zdržuji, ale prostě tady jsme si to fakt nemohli odpustit, když to tady je, tak pokud se s nima proč ne. Ale je zajímavý, že to, že tam k tomu doktorovi nešel Honster, viď? Jakože prostě přijel z Vietnamu a žádnou prohlídku, ani karanténu nedostane. Vtípek, hahaha, korona, že? Hahaha. Strašně vtipný. Dobrý, tak jo, pane, zde. Seržant první třídy Hawkins se hlásí do služby, pane. Vítej v táboře, Hawkinsi. Právě nám pár chlapů chybí a tak jsme rádi, že tě tady máme. Takže zaprvé, jsme ve válce, Hawkinsi, takže na ty pořadové srandičky se odteď můžeš vykašlat. Nesalutuj tady, nebo mě naštveš. A ať už budeš dělat cokoliv, neprohlížej si mapu ve stoje, nebo naštveš sám sebe. Snajpři Vietcongu v téhle oblasti patří k nejlepším, jaké jsem kdy viděl. Rozumím, kapitáne Rosenfielde, pane! Vykašli se na ty formality, my to tady vedeme trochu jinak. Dobře, pane. Tohle je naše TOC, tady se setkává jednotka a provádí briefingy. A teď pojď se mnou, ukážu ti tvůj bunkr. Jasně, než tam dojdeš, asi pokud jsem ještě s Defortem, myslím, mi něco řekne víc. Ale myslím, že asi ne. Hawkins, jdi se nahlásit kapitánovi. Jasný, chápu. Dobrý, takže takhle. Jinak ještě jsem chtěl říct, že teda já jsem vždycky vlastnil vypalovák, měli jsme ho vlastně, myslím, že tenkrát půjčený od Strady, tuším, Vietkonga na dvou CDčkách ještě to bylo, že jo, samozřejmě. A pak počase jsem si vlastně od Skellera X koupil zlatou edici, nebo za něco možná vyměnil, to jsem dělal často, protože jsem prostě Vietkonga chtěl mít originál, když jsem měl zlatou edici, ale pak se mi stala taková nevrlá a pěkná špatná věc, když jsem to strkal do toho do notebooku, jak na tohle ta CDnuka, to se musí zacvaknout, že jo, tak mi prostě CDčko prasklo. A jak jsem tam pak dával víckrát, jak to prasklo dál, že už to nečíst. Ale naštěstí jsem si na Aukru koupil znovu za tu edici a pak i ten Purple Haze, jak víte, že jo, takže jsem spokojený. Ještě krabicovky a bude to vyřešený. Ale to byl takový bonusek, který vás možná nezajímal, a já jsem prostě musel se vypovídat, když je znáte. Tak jo, jdem se podívat na náš Hilton. Tak tohle je tvůj bunkr. Není to žádný Hilton, ale nic lepšího nedostaneš. Ubytuj se. Hoď si tam bagáž a jdi si na střelnici pro pušku. Honster by tam měl být. Rozumím, pane. Tak se rozhlídni po táboře. Odpoledne tě provedu po okolí. OK, díky, kapitáne. Už jsem všechno skoro udělal, pane, až to střílení, ale nevadí. Tak jo, tady samozřejmě taky easter egg, že jo, když přijete hnedka po příletu, přijete sem a klikáte na ten náš bunker, tak vlastně asi po nějakých 10, 11 zkoušení otevřít dveří se začnou objevovat hlasy, že jo, Vietnamců, jak se tlemněj, a pak dostaneme granátomet a začne hororová hudba a bude tady zombie, že jo, vietnamský, takže to asi všichni znáte, že jo, taky jsem nahrával, když tak se podívejte, kdybyste neznali, já nepochybuju. Proberu si svoje věci později. Ano, hodíme tady bagáž. Tak.
A teď je na čase vzít si bouchačku a trochu si zastřílet. No ano. Tak teď kotička, 911. Tak ještě koukám na mapu, jen tak jako, aby nám něco k tomu řekl. Když jsem byl ještě na Trangu, obkreslil jsem si tenhle plán tábora Nojpek. Říkali mi, že je to docela velký tábor. Postavený tak, aby se do něj vešlo až 300 vojáků CIDG. Snad se díky tomu tady nestratí. Jasný, no. Což mi nepotřebovali, protože my víme, že zase tak velký tábor to není, jako na druhou stranu se ztratit asi nelze, ne úplně, nebo jakoby, nevím, no. Z pohledu zkušeného Vietkongáře ne, ale mohlo by se tady to ztratit, no ale dobrý, nebudem to zdržovat. Tak jo. Dar Honstra, jdu si tady vzít Tomáši. Chceš asi. Chceš si trochu zastřílet? Vidíš ty flašky a terče tamhle? Zkus je trefit. Zkusím. Tak jo, na ten Vietnam jsem fakt zvědavý, jaký to bude, tyjo. Nevím, jak to teďka budu trefovat, protože... Dobrá trefa. Jednotlivky bych si mohl dát, počkej. Tak, Cčko, jednotlivky, tak. Mimo. Ty jsi měl bouchačku naposledy v ruce, Hawkins. Promiň, už to chvilku je, já jsem byl zpravodajský seržant. Já jsem... Dobrá trefa. Asi moc nebyl s puškou, ne? No vlastně taky asi, ne. Proč by ne, že jo? Pěkná rána. Tak, ještě zkusíme dát takhle... to je těžký trefit celkem prostředek. To prostě je o náhodě podle mě to jako trefit prostředek. No, když míříte na prostředek, to trefíte prostě jinam, že jo? To není úplně až tak přesné. Nicméně tady hlavně bylo dobrý, že jste hezký. Prostě. Hezký, jo. No tak, Honstre, dívej se pořádně, já jsem střelil úplně mimo. A ty mi řekneš hezký, jako díky, že mi takhle nadržuješ, ale kurňa, ty musím tady podat nějaký výsledky, rozumíš? Taky tady bylo hodně dobrý to míření, no. To vlastně bylo. Řekl bych možná první hra, neřeknu asi jistě, jo, ale minimálně z těch třeba jakoby známějších třeba, že vím, že Call of Duty vyšlo někdy v prosinci, že jo, a tady to vyšlo už v březnu 2003, takže prostě Vietcong byl v tom taky hlavně revoluční. Samozřejmě v dalších věcech, jo, už jen jak to ten příběh jakoby vyprávěný, už jen to, že dostáváte ty deníky, si tedy píšete a takhle, je to prostě strašně dobře udělané, to prostě chlapci z Perodonu udělali výborně. A je úplně jedno, že to není Rambo, nakonec to dopadlo ještě líp možná. Pojď se mnou za kapitánem. Máš všechno zařízené? Všechno OK? Dobře. Takže s námi pojedeš na hezkou, vzrušující, zatracenou civilní akci. Musíme naočkovat pár domorodců v nedaleké vesnici Montagnaru. Taky jim vezeme nějakou rejži. Jejich vesnice není daleko odsud, takže jedeme. Je dokonce jedna snaží do džípu, pokud chceš řídit, a to se myslím, že nikdy nepodařilo, že většinou to vždycky je, že to odřídí vodní. No, jsem si to stačil uvědomit, už jsem byl na svý první misi. Ne, voní Crocker, no. Což je celkem škoda, ale vím, že mám uloženou hru, kde si to můžete zajistit sám, když chcete, no. Se stala asi nějaká chyba, no to takhle mělo být zamyšlený evidentně, že tam i v tom úkolu to bylo napsané, ale bohužel to tady nějak smazali asi, nebo nevím, odstranili tu možnost asi. Což je celkem škoda, protože by to mohlo být celkem zajímavý si to odjet sám. Ale zase je dobrý si takhle vozit, pokochat se tou přírodou, že jo, tím kanionem, jak pojďme pak ty vesnice takhle. Zajímaví lidé tihle Montagnárové. Cvičit z těchto kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Jsou to opravdu odvážní bojovníci. Tohle místo vyhořelo asi před měsícem. Nikdo nepřežil. Muži z vesnice byli se svými ženami a dětmi nahoře v táboře CIDG. Tak se Charlie pomstil na farmářích a starších, kteří zůstali ve vesnici. Bastardi. Po útoku jsme jich většinu dostali, ale víš, jak to chodí. Zlikviduješ jednoho a na hranicích už jsou připraveni tři další. Náčelník nás asi pozve na drink místního oblíbeného driáku. Rýžového vína. Pokud se to stane, budeš hodný chlapec a vypiješ to, i když to chutná a smrdí jako benzín. Tak jsme tady. Vesnice kmene Jadaj. Kapitáne, půjdu se podívat na své pacienty. OK, Crocker, do toho. A ty, Hawkinsi, pojď se mnou. Půjdeme navštívit náčelníka. Tamhle, ten muž se šedivými vlasy. Představím tě. Jasně, že pokecám. No počkej, můžeme ještě... Ne, asi ne. Čau, tohle je náš nový voják, náčelníku. Já vidíš rád každý voják. Pak si pracuješ, ale mi piješ víno. Hej. Že jsem chtěl jít celá rychle, to asi nestíhám. Zpátky s další medicínou. Doufám, že vám nevadí jehly. Tak, který... Kurva, kryjte se! Nestíhnu, to jsem si pokecat, nevadí. No teda, poslechal ten rozhovor. Ke mně!
Je to jenom škrábnutí, nic ano, vážného. Pane. Pojď se mnou. Do prdele, Hawkinsi. Vypadá to, že tě Charlie chce uvítat. Zkus ho taky pozdravit. Musí se schovávat někde tam v tom lesíku. Dívej se po záblescích výstřelů nebo kouři. Alfa Hotel, tady šestka. Máme tady vietkongského snajpra poblíž vesnice, rozumíš? Příjem. Šestko, tady je Alfa Hotel. Chcete posily? Příjem. Hotel, tady šestka. Negativní. To zvládneme sami. Konec. Budu vás krýt. Krokre, padej doleva. OK, kapitáne. A ty, Hawkins, jdi s doktorem. Ano, krýt pane, vás. Ale si bacha, pořád se za něčím krý, jasný? A přesunuj se. Sakra. Musím si dávat větší pozor. Nic vážného, tady máš opas. No, každopádně, teďka se to dá i vyřešit, že ho prostě simete, jo, když víte, kde je. Tak se to dá. Rychle, musíme vyběhnout do pole. Drž se mě. Jo. Tak pojď, už střílí. Krokré. Pojď, jdeme. Za pár řízek se usouvám. No tohle doba, on nestřílí, ale zrovna Rosemary nestřílí a ty už běžíš. Do pytle. Musím se líp krejt. Pokračuj dál a zkus je napadnout z boku. Jedu. Zkusím se dostat na ten kopec. Tu máš, hajzle. Jo, zkusím. Teď už ho zajmu a teď už já se tady skryju. A ještě, aby jsme toho neměli dneska mal, tak si ještě tam zajdu vypnout ty Vietnamce další, jo. Ty zbylý tři. Tomu kolik jich bylo. Počkej, dva, ne? Nebo tři. To píči, já jsem si to myslel, že mě vypne. Kurňa. No, Vietnam se tady projevuje hodně dobře, no. Ano, já vím, kde tady je ten zmrdeček, já vím, kde je. A horší je ten mám uložený. Kurňa. No mám tady no, ale já jsem si to měl uložit rychlým uložením, okay, kapitáne. No. A ty, Hawkins, jdi s doktorem. Ano, pane. A vej si bacha a pořád se za něčím krý, jasný? A přesunuj se jenom. Kurva, další. Kdybych si zdal, kázal si ty jednotlivky, že? A dávej si pozor. Však já po něm jdu, vole, vkydu. Vkydu, rozmarínko. Tak, jak to dopadlo? Ne, nic, ještě nepodám, žádný. Fuč, zalezli zpátky do nory. Sledovat je do džungle je moc riskantní. Radši půjdeme na to rýžový víno. Tak rychle za nima! Jo, rychle za nima. Chlape, budeš mít ještě spoustu dalších šancí, to mi věř. Žádnej strach, Krokre. Pojďme si to s nima vyřídit, okej? Okay? Pojď za mnou. Dobře, Hawkinsi, ale buď opatrný. Až takhle, jo? Ty, jak to nevím, že takhle funguje. No dobrý, já jsem to každopádně chtěl takhle udělat, protože kurňa. Zabíjení je málo, že jo? Už pro nás letí vrtuláček. Nevěřím, že se pořád vínem, že jo, rýžovým. A jde za mnou doktor, výborně. Protože sakra máme malá akce, že jo? Musíme si to přece učit pořádně, že jo? No já se mluvím, takhle to už pak zdržovat nebudu, že jo? Už pak nebude kde jakoby moc zdržovat, jenom pak tím, že tam třeba chci ukázat ještě v pozdějších misích, že jo? Pak toto, no. Ty další... víte co myslím, ty skladiště, že chci bych chtěl podpálit všechny, že jo, zničit. Tak to bude jako trošku zdržovačka. Nějaký naškrábaný poznámky. A taky samozřejmě pak třeba v té misi uteč, že jo, chtěl bych to prostě udělat potají, že jo, i samozřejmě válečnou zajatce, že jo, než doba jaký trošku zdržování, jinak jakoby moc to zdržovat nebudu. A s tím nutem asi chodit nebudu, protože já prostě dělat takhle víc, že to prostě znám. Takže bez se mojí povšimně jsem si sebral vietnamské granáty. Což vlastně normálně tady není, to vlastně granáty vietnamský dostanete až nikde snad v půlce hry, no to bych kecal, to je blbost, to ne. Na ty hočiminové stezce tam už vlastně máte granáty, ale že takhle už se dostanete prostě takhle dřív, no. Takže tak, teď zkusím překvapit, oni tady jsou jeden s OSMkem, myslím a jeden s Mosinem. Tady tamhle už jeden čupí, chlapec, aha, teď jsem byl trošku odrazen velkou kolizí. Tak, ten byl mrkev, hnedka. Teď uvidíme, jestli mě nandá ten s tím OSMkem, no, protože by mohl. Ale já s oledničkou. To byli všichni. Tak, výborně. Já si mluvím asi nějakhle OSMko, když... Tak. Protože s tím se mi mrtě celkem dobře hraje, popravdě. A hlavně dobrý, že to má, že tady můžete mít prostě třeba dvě zbraně, které mají stejný zásobníky, že jo. Teďka třeba zrovna Thompsona a OSMko mají stejnou munici, takže můžete krásně doplnit to, no. Ode mě ještě jsem si mohl říct prostě od Tomáše. Tak jo, jdeme tam za kapitánem Rosenfieldem a tohle bude asi pro všechno. No, jako jsem to trošku natáhnul, bude to prostě jako úvodní část. A jak říkám, prostě další část si musíte asi počkat chvilku, no, že nebude prostě hnedka, no.
A já jsem to prostě tak jako chtěl rozjet, aby prostě už jako dal najevo, že prostě s tím Vietcongem prostě počítám, protože teďka se konečně to běží jak má, i když samozřejmě no, jak má, že jo, na XPčkách by to běželo samozřejmě daleko líp, ale myslím jako, že jsem to ani neseká takhle, že to běží nějakých těch 60 snímků, někdy teda i 30, záleží jak jde, no a tady to třeba běží krásně na, no teďka to 80 to bylo, jo, prostě pohoda. Takže tak, na Kroka nemusíme čekat, je ten už jako běží. Lampasáček, jo, běží, ale na něm nemusíme čekat. Takže tak, podáme hlášení. Dostali jsme všechny tři. Výborně. Myslím, že už jsme pro dnešek měli zábavy dost. Takže se teď půjdeme napít toho rýžového vína. Ještě ta melodie do toho úplně. Jo, to prostě i ta hudba tady, to je taky prostě paráda. Ať už teď ta, co je nahraná přímo pro Vietcongu, tak i ta autorská. Prostě všechno tady funguje, jak má. V tom je Vietcong prostě taky hlavně unikátní, jo, tady s tím. Pro mě je daleko lepší než prostě Mafie popravdě, musím fakt říct. Já jsem prostě Vietcongář, no. A tím nechci jakoby říct, že Mafie je špatná, jo. Tady no, každopádně tady máme nový deníček, si tady vedeme, že jo. Píšeme si ty netumy, že jo, co a jak, kdy jak. Dokonce i zabití, že jo, co bychom zabili tři. Ty samozřejmě pak jsou i další, že jo, členové týmu, že jo, to je jasný. No a tak, no. Takže i čas, kolikam to trvalo, ta mise, že jo. Tady tak. Já bych to tady asi utnul. A začneme to právě další část, tam nevím teda kdy bude, takže začneme tady s úvodním slovem do další mise. Takže doufám, že se vám ta úvodní část líbila, dejte palček nahoru. Snažil jsem se to teda moc neokecávat, i když tam furt kecání ho bylo dost, že jo, ale tak. A snažil jsem se samozřejmě ukázat i trošku jinačí rozhovory, nevím, jestli to takhle dělali, jestli se takhle užívali toho, poslouchali, ale já každopádně jo. Tak já jsem tu úplně natržený, protože kurva Vietcong, já jsem už teďka tak minimálně rok nehrál. Vždycky byla tradice, že jsem si to vždycky jednou za rok, někdy dvakrát zahrál. Tak teď to aspoň splním, no, částečně. Dobrý, takže takhle, mějte se, budete se opatrný v těchto dnech. A já se na vás těším teda u dalších částí, ať už teda z Mafie, či z Crysisu, nebo právě takhle z Vietconga. Tak jo, čus!